Gurave Gaurachandraya Radhika Vistadalaya Krishnaya Krishna Bhaktaya Stadbhaktaya Namo Namah Badhe Vitanute Bhaktim Murkhamavartay Srutim Yat Kripa Tamahang Bandi Sri Prana Gopalakan Prabhu Janitai Janitai Mahaprabhu. So again we're in Guru Tatwa Katha. Takže znovu se vracíme do Guru Tatwa Katha, povídání o Guru Tatvě. Yesterday, Včera we just took rest on that point. a jsme přestali v tom bodě, Narottama Das Thakur in Prema Bhakti Chandrika kdy at the Narottama beginning, Das Thakur na začátku Prema Bhakti Chandriky he said, řekl, Sri Guru Charano Padmo Kevalo Bhakti Shadmo Bandha Mui Shabadhanamati Jaharo Prasade Bhai E Bhavo Turiya Jai Krishna Prapti Hoy Jaha Hoite. He says that Bandha Mui Shabadhanamati, we should worship or pray to Sri Gurudev že my very bychom carefully. měli velmi opatrně modlit se a uctívat Šri Gurudeva. Why? Proč? Why you should be very careful Proč about bychom Sri měli být Gurudev? obezřetní, co se Gurudeva týče? Because Protože the true Tatwa of Sri Gurudev opravdová tatva Šri Gurudev is really amazing. je něco úžasného. In one form, V jedné formě there is Bhagavan and Bhakta both. je tam obojí Bhakta i Bhagavan v jedné formě. In Srimad Bhagavat, Ve Srimad Bhagavatamu to Uddhava říká Udhava, nebo Udhavovi. and also to his friend Sri Rama, Udhavovi a jeho přátel Šri Sri Rámovi Krishna said, řekl Šri Krishna. Acharyam mang vijanyat navamannita karhijit. No marta buddhya shveta sharva deva mayo guru. You must know your guru is me. Musíte vědět, že váš guru jsem Acharyam já. mang vijanyat. So there is a point. If Krishna said that Krishna řekl, in že front of us Guru Před is námi. Krishna himself. je guru Krishna samotný. So then, why we are not worshipping Sri Gurudev as Krishna? A tak proč neuctíváme Šri Gurudeva jako Krishnu? That is the surprising and amazing thing, To je amazing ta point. překvapivá a krásný bod. Yes, in front of us, Před námi, in the form of Gurudev, ve formě we Gurudeva, can connect ourselves můžeme nás propojit and we can get touch of Krishna a můžeme získat dotek through Sri Krishny Gurudev. skrze Gurudeva. But at the same time, A ve stejné době he is also Bhakta. on je také Bhakta. We should not forget that. Neměli bychom na to zapomenout. That's why To je we proč have to respect Sri Gurudev. bychom měli respektovat Šri Gurudeva. Like Sri Krishna, like Shiva, Jak like Šri Krishnu, jak Shivu, like Ishta. jako Ishtaru. But we Ale- should not worship Sri Gurudev as Krishna, as Ale Shiva. neměli bychom ho uctívat jako Krishnu, jako Because Shivu, protože same time he is also devotee. on je také oddaný. In Kalishantaran Upanishad, Kališanta very nicely it is said je velmi krásně řečeno, that in this Kali Yuga, že v této Kalijuze, because there the description, what will happen in Kali Yuga. protože tam ten popis, co se stane v Kalijuze, So there it is said that je, a je tam because of the řečeno, disciple, Guru will go to the hell, Naraka, protože díky and žákům, because of Sri Gurudev, the disciple will go to
Guru půjde do pekla, Na raky. na raky, hell. ale kvůli, So when it will happen? kvůli gurovi žákové půjdou taky do pekla. When it A will kde se happen? to stane? When we'll worship our Gurudev as Krishna. Pokud začneme uctívat Gurudeva jako Krišnu. That time V té we'll chvíli perform a big aparadha against Krishna. to je velká aparáda, velký přestupek vůči Krišnovi. So because of our worshipping, Díky maybe našemu Gurudev, uctívení he never said that worship me as Krishna. Gurudev nikdy Worship neřekne Tulasi on my feet. Worship Bilapatra on my feet. jako Krišnu dej Tulasi na mé But nohy a if the tak. disciple, Ale pokud we started žák to to začne know dělat that. So for us, for disciple, pro žáka because anyhow, nějakým způsobem we offer that Tulasi leaves to his feet, so he'll go to hell. For nějak disciple. lístečky kvůli tomu, když žák nabídne Tulasi lístečky nohám Gurudeva, Gurudev půjde do pekla. And when the disciple will go to hell because of Gurudev. No When Gurudev a will kdy say bude, himself, kdy bude žák do pekla díky Gurudevu, you must worship me as Krishna. když Gurudev mu řekne, ty You mě must know I uctívej am jako Krishna, Krišna. I am Gaura, I am Nityananda. Já jsem Krišna, já jsem Gaura, já And jsem Shishya. Nityananda. They have very strong faith and belief on Sri Gurudev, so they start to follow the No a žáci, all those kteří mají instructions. silnou víru Gurudeva, And they začnou start to následovat a začnou Sri mu Gurudev uctívat as Krishna, as Gaura, jako as Krišnu, jako Nityananda. Gauru, jako Nityanandu. So because of that instruction of Gurudev, Díky the disciple těmto by špatným their pokynům activities will go to hell. Gurudeva, žákové půjdou také do pekla. So we must be very careful. Měli We should not bychom forget by být na to velmi opatrní. that Měli Gurudev bychom also- zapomínat, že Gurudev Gurudev also disciple of je his také Gurudev. žák svého Gurudeva. We should not forget that Gurudev also worshipping his Ishtar. Že Gurudev také uctívá svého Ištaru. We should not forget Gurudev also devotee. He is Že also Gurudev je practicing. oddaný, že on taky praktikuje. So that is why To je proč Narottam Das Thakur at the Narottam Das beginning of Thakur Guru Vandana, na začátku Guru Vandany he reminded us nám připomíná, that be careful. buďte opatrní. Do not worship Gurudev as Krishna. Yes, Neuctívejte Gurudeva you jako must Krišnu. respect Musíte Gurudev respektovat like Krishna, Gurudeva but jako not Krišnu, worship ale him as ne Krishna, uctívat ho as jako Gaura, as Krišnu, Nityananda. nebo jako Gauru, nebo Don't jako forget, he is Nityananda. also the servant of Sri Krishna, Srimati Nezapomeňte, že bude Radharani. také služebník Sri Gaura and a Sri Šri Nityananda. Krišnu a Šri Mati Radharani, Šri Gaury a Šri Nityanandy. So that is why To je proč we must be very careful. musíme být velmi opatrní, Although Krishna said, Acharjang mang jak vijanya. Krišna řekl. So what we have to do? Co bychom měli dělat? That also Krishna very clearly he said in Srimad Bhagavat. On to Nalo také manye popsal Šrimad korichi. Bhagavatam. Co bychom měli dělat? Be careful, respect him, not to disrespect him. Buď opatrný, respektuj ho. No neukaž mu martabudhya nerespekt. shveta. Do not think in that way. Yes. He is also from this world. Nezapomeň, že on je také z tohoto světa. He is also a human being. On je také lidská bytost. He also has two hands, two feet, Má také two eyes, two dvě nohy, ears. dvě nohy, dvě oči, dvě uši. I am more beautiful than my Gurudev. Já jsem krásnější než I am more Gurudev. scholar than my Gurudev. Mám lepší barvu. No martabudhya shveta. We should not compare our Gurudev with all those comparisons. Nemůžeme se srovnávat. What it is said in Narada Pancharatra Co je řečeno v Nárada about Pančáře the qualities of Sri Gurudev? o kvalitách Šri Gurudeva? Viprang pradhastakala prabhitirupavata nirmalangam bhakti krishne hripanke ruha rajragini madvahantam Vityarang veda shastragama vimalavathang shammatang shatsudantam Yo vidyangshang pravanatanumana deshikam shangsrayata. To whom we should take shelter? Ke komu bychom se měli uchýlit? The first quality of Sri Gurudev is Vipram. He must be from Brahman. První kvalita Šri Gurudeva If there is no Brahman with such je qualities, Brahman. Měl by být, pokud if by there is no Brahman Brahman with such s qualities, takovými kvalitami, then
Kshatriya, Vaishya, potom Shudra, Kshatriya, Vaishya, Shudra, but they must have all other qualities. ale musí pak mít ty ostatní kvality. Nirmalangam. Nirmalangam. Nirmalangam is not that he's looking very beautiful. To neznamená, že vypadá krásně. Only to look at him, when Když se my na něj mind will say podíváme, yes, Když naše mysl řekne ano, I can get that love from him. já můžu cítit od něj tu lásku. So that is the beauty of Sri To Gurudev. je ta krása Šri Gurudeva. Not external beauty, Ne vnější krása. but must have that prema and love. Musí mít tu prému a tu lásku. Bhakti Krishnengri Panke Ruha Rajragni Madhvantam. He must be very dedicated devotee of Sri Musí být Krishna. velmi velký oddaný Šri Krišny. And he must have that realization Poctivý of nebo- bhajana. A musí mít realizaci o bhajanu. If he has no experience of his bhajan, Pokud nemá žádnou if zkušenost he se has svým no such bhajanem, qualities, pokud nemá takové then kvality, what he will share to his disciples? co bude sdílet pak se svými žáky? Isn't it? Není to pravda? If I have 100 rupees, then from 100 Pokud mám rupees I can give 100 50 rupees rupí. to someone. Já můžu dát 50 rupí někomu, když mám 100. If I have nothing, Když nemám nic, then what I should do? co můžu What I dát? will give to others? Co můžu dát ostatním? So, in the heart of Sri Gurudev, there must be that realization, V that srdci prema Gurudeva musí být of tato Sri realizace Krishna. a préma What he will Šri Krišny, share. co bude Because, sdílet. you know, the nature of love, Přirozenost lásky, karuna, mercy, karuna, milost, all like water. všechno je jako voda. It's flowing up to down. Teče to ze zhora dolů. Ever you have seen that water is flowing down to up? No. Viděli jste někdy, že by voda tekla Nature of dole water. nahoru? Ne. Je to přirozenost vody. If you put some water somewhere, Když it will dáme někam run vodu, towards the down, vždycky where poteče there is dolů. down place. So, Gurudev is up, Gurudev je nahoře, in up position, upper position. na vyšší If he has that pozici. karuna, that sneha, Pokud má that tu prema karunu, tu in his prému, tu heart, milost ve svém so srdci, then it will flow to the heart of the disciple. potom to poteče do srdcí žáků. Otherwise it is not possible. Pokud ne, není to možné. Bhakti Krishnengri Panke Ruha Rajragini Madhvantam. He must have that experience Musí of mít Sri tu Krishna bhajan, zkušenost, that tu practice. Krishna bhajanu, tu praxi. Then Vetyarang Veda Shastragama. He must have such knowledge from Musí mít different poznání z scriptures. různých spisů. Why? If it is really very important, that Proč to Guru je must have such knowledge. velmi důležité, aby měl guru toto poznání? Yes, it's very important. Je to velmi důležité, Because protože so many doubts existuje spoustu pochyb, will vystává. come during our bhajan, during our Během practice. naší praxe, našeho bhažanu So přichází to spoustu whom will pochyb. ask? A koho bychom se na to zeptali? We'll ask to Sri Gurudev. We'll not Zeptáme go se to Šri any street Gurudeva, person. nepůjdeme za někým jiným. So if Gurudev say, I don't know, Pokud Gurudev řekne, já nevím, so then I'll think, oh, Gurudev also didn't know that. on to taky nevěděl. So what will happen? My bhajan will stop there. Můj bhajan tam přestane. Because I thought that Protože Gurudev já didn't jsem know. myslel, že It's some kinds Gurudev of nevěděl. avagya, disrespecting. A když si budu myslet, že So něco because of neví, bude to Guru taky Avagya, Guru Avagya jako My nerespekt. bhajan will stop there. A potom můj bhajan se tam zastaví. So if is the Pokud store of all wisdom, like vlastně Veda and Shruti, on je zásobárnou té moudrosti z Véč, and that is the Shruti. duty A to je of povinnost, Sri Gurudev to Sri guide his Gurudeva, disciples, aby vedl své the žáky devotees, oddané, to show them the perfect Aby- and proper way ukázal perfektně správnou cestu in Bhaktipat. na cestě bhakti. So that's why To je proč he must know all the scriptures Musí and znát the všechny conclusion of the spisy scriptures. a ty Siddhanta. závěry spisů, Siddhantu.
and then Bimalapathang Shammatam. A potom And he is following the proper tradition. musí následovat tu správnou tradici. Why it is the importance of tradition? Proč je tam ta důležitost té tradice? What tradition is doing with us? Co s námi dělá ta tradice? And what is tradition? A co to je vlastně? Because we are saying traditional way. Když říkáme furt tradičním způsobem. In sadhana path, spiritual path, the tradition Sadhana is path, spirituální diksha cestě, tradition. diksha tradice. Because all the gurus Všichni guruové in that tradition, v této tradici they are carrier of that power of Bhagavan. jsou nositelé této síly Bhagavána. Because first, Nejdřív, which mantra Gurudev will chant? kterou mantru In our ear. bude zaspívat do So it's našeho not ucha. only some words, To nejsou jen nějaká slova. there is some power of that mantra. Je tam také síla té mantry. So, who create that power? Kdo vytvoří tu sílu? Gurudev? No. Gurudev ne. His Gurudev? No. Jeho Gurudev ne. That's the power of Swayam Bhagavan. To je ta síla Šri Bhagavána. He first delivered that power from Brahma. him Nejdřív to Brahma first. dodá tady tu sílu nejdříve Brahmovi. Then Brahma give to others, then A from Brahma ji them dá some. dalším. In that way, all the gurus, A tímto způsobem they are všichni just the gurové carrier of that power jsou of Swayam nositelé Bhagavan. té síly Šri Bhagavána. So then that mantra will work. Potom bude ta mantra If there is fungovat. not such tradition, Pokud tam ta tradice that není, connection, to propojení, then siddhis will never come to us. potom ty siddhi nikdy k nám Then mantra will be nepřijdou. only some Mantra words. bude jenom pouze nějakými slovy. There will be no power of mantra. Nebude tam ta síla mantry. Then no prema, Ne prema, no ananda, ne ananda no mantra siddhi. a ne mantra siddhi. So, guru must be from that. Vlastně guru musí tohle Guru následovat. also Být that součástí toho. Satsudantyam, he must accepted by other acharyas. Musí být přijímán jinými acháry. Yo vidyangshang pravanatanumana deshikang shangsraita. We should worship such guru, Měli bychom who is uctívat very pure devotee toho of Sri guru, Krishna. který je velmi čistým oddaným Šri Krishně. We should go to him, Měli bychom from jít whom k němu, we'll get that z koho power budeme and prema. cítit tuto sílu a prému. So, guru is in one hand, Guru na jednu stranu je he himself, Bhagavan, to sám us, Bhagavánem pro nás, is the pratinidhi, je to Pratyvindy, the Krishna, Krishna, but at the same time he is devotee. a ve stejné chvíli He is sadhaka. oddaný sadhaka. He is also disciple. Je také žákem. So that's why we must be careful about Musíme this point. velmi opatrně tady We ten should not bod worship vlastně Guru as vidět. Krishna. Nemůžeme No. uctívat Guru jako Krishnu, to ne. We can worship Guru as Guru, Musíme uctívat not Guru jako Krishna Guru, or a Ishta. ne jako Krishnu nebo Ishtu. Guru is the connector Guru je between Bhakta and propojovatel Bhagavan. mezi Bhaktou a Bhagavánem. Guru is the connector. I'm here, there is Bhagavan, Já jsem tady, in the tady je middle part there Bhagavan is Guru. a mezi námi je Guru. So Guru will introduce me, us to Bhagavan. Guru nás představí, mě představí When we'll take shelter to the Bhagavánu. lotus feet of Sri Gurudev, Když se uchylíme k lotosovým nohám Šri then at the Gurudeva, same time, ve stejné chvíli Krishna will accept us. Krishna nás akceptuje. It is said there, Je tam řečeno, Sharana loya kare Krishna to samarpana, tat kale Krishna tare karen atmasamo. We are taking shelter to Sri Gurudev. my se For what? uchylíme k Šri Gurudevovi. Proč? Because we want to serve Sri Krishna Srimati Radharani. Protože Sri chceme Nitai Gauranga. sloužit Šri Krishnovi, Šri Mati Radharádu, Right. Šri Gourangovi. Je to tak? So, we don't know who is Krishna. My nevíme, kdo je Krishna. We have some knowledge.
Little bit. nějaké poznání, něco trochu víme. We never seen A my jsme nikdy how neviděli, Krishna looks, how Srimati Radharani. jak Krishna vypadá, jak Šri How Nitai and Radharani vypadá, Gauranga. jak vypadá Nitai Gauranga. In front of us there is only one person and he is Sri Gurudev. Před námi je jenom jeden člověk a to je Šri Gurudev. So Gurudev will guide us to him, Gurudev nás to them, bude to víc, Sri Radha Govinda. abych se k ním dostal, To abych Nitai se Gauranga. k Nitai Gaurangovi Rádze a Govindovi. Through him. Krishna. Through him Skrze něj we can go near to them. se k němu můžeme přiblížit. When he will take us, Pokud nás vezme, Krishna bhakti hoy jaha hoite. Jaharo prasade bhai e bhavaturiya jai. Krishna bhakti hoy jaha hoite. By whose mercy díky koho we milosti can cross this samsara ocean můžeme překročit tento oceán samsáry and we can go near a můžeme jít to Nitai Gauranga blíž Nitai and we Gaurangovi can engage ourselves to the service of Sri Radha a Govinda můžeme nás zaměstnat ve službě Šri Rády a and we can Govindovi. offer our bhakti. A můžeme Today. nabídnout jim naši bhakti. He is Sri Gurudev. To je Šri Gurudev. So how Jej. he will Jak- engage us? Jak nás zaměstná How he will engage us to the service ve of službě Sri Radha Govinda and Nitai Gauranga? Šri Rády, Govindy a Nitai Gauranga. Because I just got initiation from Sri Gurudev. Já jsem získal I don't know zasvěcení anything. od Šri Gurudeva, já nevím nic. So what Gurudev will do? Co Gurudev udělá? Vishwanath Chakravarti, he Vyšla describes all the activities of Sri popsal Gurudev. všechny aktivity Šri Gurudeva. Mahaprabhu Kirtana Nritya Gita Baditra Madhyan Manashurashena Romanchakam Pasro Taranga Bhaja Bandi Guru Sri Charanaravindam. Vishwanath Chakravarti says that I am Říká, worshipping that Já Gurudev uctívám toho Gurudeva, who is always který engaged je vždy with these zaměstnán, three Mahaprabhu's Kirtiyan, který je buď v těchto Nritya třech and věcech zaměstnán Mahaprabhu Singing, doing kirtan and dělá dancing, kirtan a zpívá and who is always absorbed a kdo je vždy in that ecstatic mood. ponořen v té extatické náladě. So I'm worshipping him. Já ho uctívám I'm offering myself to his lotus feet. a nabízím sám sebe jeho lotosovým nohou. So first, he will engage us with all those things. On nás zaměstná těmito Mahaprabhu věcmi. Kirtana Nritya Gita. First he will introduce us with Kirtana. Naučí nás kirtan, Because we love. protože my We love to dance. rádi tančíme, We love to do kirtan. děláme kirtan, Actually, we zpíváme, love entertainment. máme rádi zábavu. And for one devotee, for one sadhaka, A pro oddaného in sadhaku kirtana, kirtanu, singing and dancing is the best entertainment. zpěv a tanec je nejlepší zábava. Suddenly, Náhle you can go inside. můžeme jít Suddenly, dovnitř. so much bliss will appear in your Jednou heart. se v našich srdcích objeví tolik požehnání, blaženství. So, Mahaprabhu actually, he did this. Mahaprabhu tohle udělal. Khelivar chole dila kholo kortal. Mahaprabhu, Sri Gaura Sundar, he realized, Nityananda Prabhu, they realized A Nityananda Prabhu si our uvědomil, situation. jaká je naše situace. Because we love to jump. Takže rádi skáčeme. We always want that pleasure and entertainment. Máme rádi vždycky tohle potěšení, And we zábavu. love to play. A rádi si hrajeme. So that's why in Chaitanya Charitamrita, Chaitanya Bhagavata A to it proč said, Khelivar chole Chaitanya dila kholo kortal. řečeno. Okay, you want to play. Chcete si hrát? You want to get pleasure. Chcete se Entertainment. bavit, mít Okay, zábavu? now I'm giving you some toys. Tady máte hračky. And what he gave to us, A co nám dal? kholo kortal, mridanga, kartal, Kartaly, mrdangu, and so many. Yes. spoustu. Just play with Check. mridanga, play with Hrajte kartal, si s mrdangou, s and kartalama sing. a Krishna zpívejte Nam. Krishnova jména And sing together, a zpívejte dohromady do kirtan,
dějte kirtan. When there is nobody, A když tam nikdo then není, do it alone. No dělejte to problem. sami, to není problém. Suddenly you will get that bliss A, from Mahamantra. a pak ucítíte tu milost, tu požehnání od And it's Mahamantry. really very true. A to je pravda. If our mind going Pokud down, naše mysl just start to chant poklesne, Mahamantra. začněte Suddenly, zpívat Mahamantru a náhle Mahamantra will pozvedne. elevate. Náhle Our mind Mahamantra up. tu naši mysl povznese. If we are in depression, Pokud máme depresi, just start to sing Mahamantra or začněte hear zpívat Mahamantru nebo very nice slyšet, kirtan, pustíte si nějaký krásný Suddenly. kirtan your depression will go. a ta deprese náhle zmizí. Because Mahamantra is not from this world. Mahamantra není z tohoto světa. It's not very general, all the other songs. Není to nějaká obyčejná písnička. It's connected with prema Je spojená s prémou and that prema from Krishna. a ta préma je od Krišny. And Mahaprabhu, he makes that. A Mahaprabhu to smíchal. Because he appeared to give us that. On se tady zjevil, aby nám Prem to nam nedal. prachadite avatar. Why he appeared? Proč se objevil? To give us, Aby nám dal, to spread everywhere, to everyone. aby rozšířil mezi všechny jméno And prema, Krishna prema. a Krishna prém. So, what Gurudev will give us, To, co nám dá Gurudev, it's carried by Mahaprabhu. to přinesl Mahaprabhu. And it's not from this world. A to není z tohoto It's světa. Krishna Nam. To je Krišnovo jméno. So, first he will engage us to get that pleasure. Nejdřív In our heart. nás zaměstná, aby jsme získali toto potěšení v našem srdci. At the same time, he will do the same. A ve stejné době on dělá to samé. Because he also loves to do kirtan. On taky rád He also loves to zpívá, do singing. dělá He also loves to kirtan, dance with kirtan. rád tančí při kirtanu. So, first he will engage the disciple, new devotees, Nejdřív zaměstná žáky, to nové feel oddaní, that ananda in their heart. aby mohli cítit také tu anandu ve svém srdci. And then slowly, A potom He will guide. pomalu nás povede. something happened in my life also. My Gurudev engaged me in that way. Něco se stalo v mém životě, můj Gurudev mi poradil. Because in my life when I got my initiation, I was very small. Já ve svém životě, já jsem dostal zasvěcení, když jsem byl velmi malý. Since our childhood, we got that consciousness. A od svého dětství už jsem měl tohle vědomí. Because our house is not only a house, No, náš dům není it's the temple. dům, náš dům byl chrám. Temple house. Radha Madan Mohan temple. Ráda Madan Mohan chrám, Ráda So- Madan Mohana a dům zároveň. That was in our daily routine. That To first byla- we have to wake up, Denní naše rutina, že jsme vždycky vstali, then we have to change dresses, museli jsme se and get převlíknout, upláchnout se, and then we have to go to temple, museli jsme jít do do chrámu, pranam or parikrama, udělat pránam poklony, parikram, and oběd. after that we'll get our breakfast. A potom jsme šli teprve na snídaní. After we'll complete parikrama and pranam, Když jsme se Then poklonili we'll a get obešli breakfast. chrám potom. and from our birth, Od narození. when we just appear here Když jsme in se this tady earth, objevili na této zemi, so parents put this kantimala on our neck. rodiče nám dali So from our childhood kantimalu. we have that consciousness. Už od dětství máme tady to vědomí. So every day we have to join Sandhyarati My jsme Kirtan. museli dělat kirtan, arty, jsme se připojili vždycky. But still I was not initiated. Ale já jsem nebyl One day zasvěcen. something happened in our temple. My Jednou Gurudev se called me. stalo něco v našem chrámu Gita a Mata Goswami. Gurudev called ji me. zavolal, And she just ordered, a ona řekla, take shower můžeš and se come to me. vysprchovat a přijď. And I just followed her instruction. Já jsem následoval ty instrukce, And I came to her. já jsem k ní přišel. She drawn all the tilak all over my body, 12 places. Ona všechny ty laky po mém těle nakreslila Then she said, a pak řekla, now teď, I'll give you initiation, the mantras. teď tě zasvětím do manter. So she gave me mantra, Dala mi mantru and at the same time a ve she stejné took me to chvíli the temple.
mě vzala do chrámu. Now you have to start, because in our temple there is rules A that tam jsme měli začít without našem, initiation no one can enter. našem chrámu je pravidlo, že bez zasvěcení nemůžeme sloužit. So just after initiation, she took me in the temple room. Ona mě pak hned po zasvěcení vzala do chrámové místnosti. She was standing outside Zůstala in venku front of the deities, před božstvím. and from there she advised me, and I followed all her instructions. Ona mi And she radila engaged me in Radha Govinda Seva. a ona mě takhle zaměstnala tou sebou, službou So Rádhy a it's the Govindově. special mercy of Sri Gurudev. To je speciální Vaishnava milost Sri Das Gurudeva, Vaishnava Very Das. nicely he said, A velmi krásně řekl. Ajachito mohano potito heri jo pohu jachiti alo harinam. I didn't ask for my initiation. Já jsem se neptal o zasvěcení. Guru came to me, Guru přišel ke mně and that Vaishnava Das said a in ten that Vaishnava Das verse, řekl, Ajachita, that sadhaka should not ask to Sri Gurudev, Šaraka se nezeptá Sri give me Gurudeva. mantra, give me Dej mi initiation. mantry, dej mi zasvěcení. Guru will feel the situation. Guru bude cítit, se vcítí do Guru will feel the situace situation and she will give the mantra. a on dá nám ty mantry. She will offer the mantra to sadhaka Nabídne mantry for his sadhakovi betterment. pro jeho zlepšení. Postup. For his betterment. And then Gurudev will engage us A potom Gurudev to nás the service zaměstná of Sri Radha Govinda. ve službě Sri Rádhy a Govindy. So it's happened in my life. To se stalo v mém životě. And Guru is really doing this. A Guru Slowly. opravdu tohle dělá. At the beginning, at first, Na she will engage us začátku with those kirtan, nritya, nás gita, zaměstná singing. se zpíváním, And kirtanem. then A she will potom, introduce that seva of Sri Radha Govinda. a potom nám představí tu službu Radha Sri Vigraharadhana Nityanana Sringara Tanmantira Marjanadau Yuktyasya Bhaktyangscha Niyunjatopi Bande Guru Sri Charanarvindam. Sri Vigraha Aradhana Nityanana, because there is so many parts Tam je spousty částí serving the deities, isn't it? službě božstvům. Ano. Dressing them, Oblékání, offering bhoga, nabízení bogy, giving bath, koupání, cleaning the temple room, uklid chrámové arranging místnosti, everything, cooking. So zařídit many všechno, parts vaření, of service are spoustu, there. je tam spoustu druhů služby. And with every part, Gurudev will introduce us. A do všech těchto částí nás Gurudev At the same zasvětí. time, she will do that, On to udělá ve stejnou chvíli. and at the same time, she will engage his disciple. On to bude dělat sám a zaměstná i své žáky. How to do seva? Jak dělat sebu? Guru will show by his activities. Guru nám to ukáže díky svým činnostem. And the disciple, A žák, they will follow. žáci When budou Guru said následovat. now, the time Když Guru řekne, teď je of čas Vigraha Seva. na Now we Vigraha can start sebu. Vigraha Seva. Teď můžeme začít Vigraha sebu. At the beginning, we should start with Chitrapat Seva. Ale nejdřív musíme začít Chitrapat sebou. To Because je if we just start with Vigraha Seva, Pokud so many začneme offenses will come to Vigraha us. seva přijde k nám spoustu Better přestupků. We should start worship the pictures Nejdřív of our je deities. lepší začít uctívat At the beginning. obrázky božstev. Then, when we'll get that attachment Když with that získáme picture, tuto připoutanost k tomu then we can obrázku, start the Vigraha Seva. můžeme začít Vigraha sebu. Because if we have Vigraha, then we have to take care of them Pokud very máme carefully. Vigraha božstva, musíme se o ně starat velmi pozorně. In India, you can see so many, most of the house, they have Gopal. A můžeme vidět, že v Indii spousta domů mají Gopála. But we must worship Gopal as like a little boy. Ale Gopála musíme uctívat jako malého chlapce. Because the children's, very small boys, like they are, Protože děti, malé děti small jako girls,
tady on nebo malé They are very holčičky small. jako ona jsou velmi malí. They need food again and again. Oni potřebují Maybe small jíst quantity, často, but malé again and množství, again. ale furt. In one time they cannot eat so much, Oni najednou nemůžou sníst tolik, like older person. jako starší osoby. So, same way we have to take care of Gopal in that way. Stejným způsobem se musíme starat o So Gopala. if you have Gopal, so you have to take care of Gopal in that way. Pokud How máme you are Gopala, taking care musíme of se your starat very small babies. o ně tím způsobem, jak se staráme o velmi malé děti. But we are not doing that. Ale my to We are only neděláme. offering food one time to Nebo Gopal. nabídneme jednou denně. So jídlo. that's why when we'll get attachment with the pictures, Pokud jsme připoutaní k then we should obrázku, start Vigraha Seva. když už se to naučíme z obrázky, tak bychom měli začít Otherwise, maybe we cannot take care proper Vigraha way. Sevu, protože jinak And to there will be nebudeme dělat offenses. dobrým způsobem a budeme dělat spoustu So, přestupků. And that is good that we should follow the words of Sri Gurudev. A měli If we bychom have následovat slova Šri Gurudeva. That I want to serve Pokud máme deities, přání, že chci Vigraha, sloužit božstvu, then we Vigraha, can ask Gurudev, můžeme se I have zeptat, that desire to serve říct deities. Gurudevovi třeba já mám přání And we have sloužit to follow the božstvu. instruction of Sri Gurudev. A pak musí If Gurudev následovat said, ty no, instrukce not Šri deity, Gurudeva. Go with pictures, A on then řekne, worship pictures. radši uctivé If Gurudev obrázky. say, okay, now you Až start Gurudev deity řekne, seva, ty Vigraha seva, začni s deity službou, continue. potom pokračuj. The word instruction of Gurudev is final. Instrukce Gurudeva, ty jsou It finální. doesn't matter if you are new or old. Nezáleží na tom, pokud jsme noví Very nebo senior. starší. The Gurudev, when Gurudev will say, yes, you can. Když So, Gurudev řekne, I ty can. můžeš, tak můžeš. When Gurudev said, no, you are not, then I have to think, okay, A that pokud means Gurudev I have řekne, not such ability. ty to That's why neděláš, tak Gurudev said Gurudev no. řekne, ty ne, já nemám ty schopnosti, tak But řekne ne. in that way, slowly Gurudev will introduce us Takhle with pomalu Vigraha Seva. nás Gurudev nám představí tu Vigraha But Sevu. Vigraha Seva is the beginner, for the beginners, you know. Vigraha Seva, uctívání božstev, to je pro Because začátečníky. in which stage we are? Kdy jsme, In v jaké attaining jsme prema. úrovni, co se We are týče in prém. bhajana kriya. My jsme v bhajana kriye. It's not actually our bhajan, we are in practice, we are practicing. My praktikujeme. It is said, ado shraddhya tato sadhu shango tato anartha nivriti tato nishtha ruchis tato. Sadhu sanga, then bhajana kriya, Sadhu sanga, pak bhajan kriya, then anartha nivriti. pak anarchani brita. So first we have to take shelter on Gurudev. Nejdřív se musíme uchýlit ke Then Gurudevu. Gurudev will engage us with this kirtana, A harinama. Gurudev nám ukáže kirtan, harinám. Then slowly he will engage us in Vigraha Seva, Pak deity nás seva. zaměstná Vigraha Sevě, v službě božstvům. And we have to follow all those instructions very carefully. A my bychom měli velmi opatrně následovat všechny tyto Because we are on the instrukce. practice stage. My jsme na úrovni Then toho that praktikování. anartha will disappear. Potom zmizí anartha. Because we have so many obstacles. Protože tady spousty překážek. In our spiritual path, Na we get naší so many obstacles, spirituální cestě my máme spousty so many překážek, problems, spousty problémů, so many hurdles. spoustu But těžkostí. if we follow the instruction of Sri Gurudev, Ale pokud následujeme instrukce then we Šri can Gurudeva, overcome. můžeme We překonat, can cross all the můžeme hurdles, překročit obstacles. všechny tyto těžkosti a překážky. You know what is the main anartha? Víte, co to znamená anartha? We cannot see the time for our spiritual practice. Nemůžeme vidět čas v naší spirituální praxi. Nevidíme. We can Nemáme čas. do everything for this Můžeme material world. dělat všechno pro tento That time we can materiální manage our time. svět. But Musíme, for our spiritual practice, Na to for můžeme our najít si spiritual čas. path, a na naší spirituální cestu we're not getting time. nemáme That's čas. the great anartha. To je anartha. But
if we can follow, then these all anarthas Pokud pak můžeme will be removed následovat a postupně budou tyto různé by Guru anarchy Kripa. odstraněny díky Then we can milosti see Guru. the time, we'll have time for our spiritual Uvidíme, practice. že bude čas, Deity seva. objeví se čas na naší Then spirituální we'll get praxi, that na službu attachment božstvu, když budeme mít tu with our deities, with our připoutanost k practice. našim with božstvům, k naší Mahamantra. praxi, k Mahamantře. We must be attached with first with our japamala, Ale nejdřív se musíme připoutat k Harinamala. našim japamále, k Harinámale. We must take always with us. Musíme ji mít vždycky We s should sebou. not just keep separate from us. Nemůžeme ji nechávat nikde od Wherever you will go, no problem. You can Kamkoliv take your jdeme. japamala with you. Pojedeme, Maybe not in jdeme. that way. Musíme si, Maybe in měli the bychom back, si ji vzít sebou, but nemusíme it must be takhle there jako with you. pověšenou, ale v tašce, ale měla by být s námi. Your first love will be that japamala, Mahamantra mala. To je první vlastně stupeň. Continue. Japamala, Then Mahamantra. by Harinam, everything will be possible. Protože díky in Harinámu our je v našem životě všechno možné. Because Harinam, that japamala is connected Harinám, with everything. Japamala je ve spojení se vším. It's connected with Sri Guru blessings. Je spojená s požehnáním od Guru a It's connected with Nitai Gauranga Mercy. je propojená s milostí Nitai It's Gourangy connected with Nikunja Shiva. a je propojená i s Nikunja sebou. Because from Harinam we can attain prema. Protože z Harinám můžeme Only by získat this. prému. Jenom tím, But we have to follow in that way. ale měli bychom následovat tím způsobem. There are so many parts in Vigraha Sadhana. Je spoustu částí Vigraha Sadhana. And one is very important A jedna je velmi about cooking. důležitá a to je vaření. Chatur vidhas Sri Bhagavat Prasado Shadvanya Triptan Haribhakta Sanghan Kritvaiva Tripting Bhajato Shadaiva Bande Gurasri Charanarvinda. Gurudev will give us that nectar. Gurudev nám dá ten nektar, Which nectar? Krishna Prasad. Krishna Mahaprasad. Mahaprasad. Because Mahaprasad is very powerful. Protože Mahaprasad je velmi mocný. It will remove On odstraní the influence of all the planets also. i vlivy všech možných planet může odstranit. If you just take only Mahaprasad, only Pokud, Prasad, pokud my požíváme pouze prasad, if you just leave all those habit to take external foods, pokud vlastně se zbavíme těch which is zvyků, forbidden, vlastně dávat si jiná jídla z mějšku, and které start jsou to nebo take že jsou zakázané prasad, a začneme pojídat prasa, then what will happen? co se stane? It will defeat all the bad qualities. Tohle tak zničí všechny špatné kvality. We are chanting every day, is not Zpíváme that každý Mahaprasad den mantra? Mahaprasad. What we are saying? Co říkám? Krishna Varadayamay Koribare Ju Bhajay Shab Prasadam Nadila Bhai. Krishna Varadayamay, see, he is very merciful to us. Krishna je velmi milostivý. Sri Radha Govinda, Sri Nitai Gauranga, they are really very merciful to us. Jsou k nám velmi milostiví. That they gave that nectar to Že nám us dali tento nektar, to control our tongue. abychom kontrolovali náš Because jazyk. by tongue we are Protože doing so many mistakes. díky jazyku děláme spoustu chyb. We'll get attraction for external food by our tongue. Díky jazyku máme chutí z nějaké jiné We are jídlo getting attraction only to useless talking. a baví nás It's also by our tongue. povídání si o hloupostech, And nedůležitých věcech. and A our to all používáme jazyk activities. a všechny naše aktivity. Whatever it is good or bad, Cokoliv je dobré, you must know špatné, it's starting. všechno Point začíná is your tongue. tam, kde je jazyk. How much engage your tongue will engage in external, Jak, so your mind will follow that. jak moc se jazyk zaměstnává v těch větších věcech, i If mysl my to tongue bude is always následovat. engaged only by this external talking, Moje mysl je vždycky zaměstnaná jenom různými. my mind will start to follow my tongue. Jo, jestli jazyk se zabývá jenom My různým mind always will povídáním be si engaged there in external talking. o nějakých tématech vnějších, tak mysl bude následovat. But if
Ale pokud I engage my tongue for Krishna zaměstnám Naam, svůj jazyk Krišnovým jménem, taking Krishna Prasad, přijímám Krišnův prasad, then what will happen? tak pak co Then se my stane? mind will follow that. My mind, my heart To bude will follow následovat, that Krishna. moje mysl bude následovat Krišnu. So, if you can control your tongue, Pokud můžeme kontrolovat náš jazyk, then that means 50% of your achievement you potom can acquire. dosáhneme 50% toho What it postupu, is said pokroku, about the success of our senses. co je In řečeno Srimad o Bhagavatam, úspěchu našich smyslů. you have to engage. After we'll take shelter to the lotus feet of co Sri se Gurudev. uchylíme k lotusovým nohám Šri After we'll Gurudeva, offer potom us to the lotus feet of Sri Nitai co Gauranga and Sri nabídneme Radha nás Govinda, lotusovým nohou Šri Nitai Gaurangy a nebo Šri Radhy a Govindy, then we have to make successful our senses. potom musíme naše Indriya. smysly proměnit v to, aby byly úspěšné. So what is the success of our Indriya senses? A jaký je úspěch našich indrií, našich smyslů? We'll get that from Parikshit Maharaj. Tohle se dozvíme He od described in Srimad Maharaj Bhagavatam. Parikshita, jak to 10th popisuje canto, chapter 80. v Srimad Bhagavatam. Very nice story. We'll continue that. What is the success of our senses? 18. We'll kapitola. continue tomorrow. A o tom budeme mluvit zítra. So now Guru Tatwa Katha is taking rest here for Tak today. tady si Haribo, odpočineme pro dnešek. If you have any question, you can ask. Jestli má někdo dotaz, tak se může question, zeptat. please, Baba. In the very Hanuman má- beginning, you recite one shloka. Má otázku. Na And začátku si yesterday recitoval also I hear sloku. there mention word Hanumate. If I was A not correct, včera I'm taky- wondering what does it mean. Tam bylo řečeno What? Hanumate, co to znamená? Why In Hanumati? I was listening something like Hanumate in the shloka you recite in the beginning of the lecture, and also yesterday. Na Kipram začátku lekce. pratastokalo pravitilipo hatanin moranam. Bhakti Krishnen Gripanke Ruharajragin Mudvahantam. Vityarang Veda Shastragam Abhimalapathang Shammatang Shatsudantam. Yo Vidyang Shang Pravanatanumana Deshikang Shang Suraita. Where is Hanumati? Je tam Hanumate. I thought I had this. Okay. The mic. And yesterday in the lecture you mentioned A včera při lekci se that, zmínil, that before Chaitanya Mahaprabhu appeared, the relation between disciple and Gurudev was předtím, než different. se objevil Was less Chaitanya intimate Mahaprabhu, or something like that. vztah I'm not mezi sure if I understood Gurudevem properly. a žákem byl Yes. míň intimní, byl taky Mahaprabhu introduced us otažitější. that very intimate relation between Guru and disciple. Mahaprabhu nám představil tady ten velmi Because blízký úzký he vztah appeared s in that Guruem way. a žákem, protože Apuni Achuri on Dharma se objevil Siddhai takovým způsobem. That's why he himself, Krishna, Bhagavan, but On byl then sám also he Krishna, appeared Bhagavan. as devotee. A on se sám zjevil jako oddaný. First he will perform some things Nejdřív něco and then all the vykonal. followers, they will follow his footprints, his a activities. všichni následovníci začali následovat jeho So before Sri stopy. Krishna Chaitanya Mahaprabhu, Před Šrí Krišnou Chaitanya Mahaprabhu it was not like that. to nebylo takhle. After Sri Chaitanya Mahaprabhu, he introduced this way how to teach all the On jivas. vlastně ukázal tento Then způsob, that jak učit intimation čívy. Started Na between této Guru and disciple. Guru blízkosti, will na perform základě and at the same blízkosti time he will engage žáka of his Guru. disciple. Before they will just Předtím oni give byli instruction. You can say in jenom Veda dával and Shrutis, instrukce. Můžeme vidět ve Védách, ve the Šruti. Guru, they only just advised, you have to do this. Gurové radili, dělej tohle. And the disciple, they will follow the instruction. But A žáci následovali In Kali Yuga. instrukce, ale v Kaliuze it's completely different. je to rozdílné úplně. Guru will engage himself by this service and Guru se zaměstnává He will sám engage svojí his disciple službou a devotees své with žáky same performance. zaměstná tou stejnou službou. V té stejné službě zaměstná. In
Germany in one lecture you were saying that Gurudev jedné enters in the lekci se heart říkal, of the disciple when Gurudev leaves the material world. But is it not that you anyway already there? Yes, it is there. But we are not feeling that, we are not realizing that. But actually, when Gurudev is leaving this earth, když Gurudev opustí Physical. tuto zemi fyzicky, so then we have to realize him more měli than bychom before. ho vlastně si uvědomovat ještě víc než předtím. If Gurudev is there here, Pokud Gurudev je Prakat tady, Vihar, he himself On is je Prakat. tady Prakat, on je tady So přítomen, we have not to give so much attention to go inside, because we can connect with Gurudev. nemusíme tolik hledat to propojení uvnitř, But when he protože will jakkoliv leave se s this ním body, spojíme, ale když on opustí toto when he will tělo, leave this world, opustí tento so svět, then we have to feel him, potom Gurudev, inside of our heart, že ho musíme always, every cítit moment. v každém momentu uvnitř srdce. Gurudev is always there. In Gurudev one tam form, vždycky Chaitya je, Guru. ve formě Čitya Guru. Gurudev is always there, inside of our heart. Uvnitř našich srdcí. But when Gurudev leaves, Ale když odejde, we are not trying to realize that. když Gurudev tu is in je front s of náma, us. tak to tak nerealizujeme, když sedí před námi. But I feel like here you are 5 days, in Radhakund you are maybe 10 days. So I didn't see you since Kartik, I didn't see you and there was hardly any answer for my message, so I had to feel you in my heart. Yes, that's the best way to feel Gurudev. To je Always nejlepší, with jak us. cítit Gurudeva uvnitř srdce, ne ve zprávách si s ním psát zprávy. That's the best way. If To you je can nejlepší keep způsob, Gurudev inside you, pokud můžeme if you can realize, Gurudeva, yes, Gurudev is always with you, that pokud is si the pak best way to uvědomíme, live in this earth. že Gurudev je vždycky s námi, to je nejlepší způsob, jak žít na tomhle světě. Yeah. Krishna Guru. Vy jste byl odmala v rodině parampáry vlastně jako oddaný. You were from the small in family parampara of devotees. Ale my jsme v hmotě dlouhou dobu života, třeba 20-30 let. And we are like 20 or 30 years in material life. Long time. A když se setkáme s Krišnou v podobě setkání, jak jsme tady, And when we meet with Krishna in the way of meeting, like here, we are here together. a vrátíme se zase odsud do toho normálního života, And then later we come back to the normal life. Mm-hmm. tak pociťujeme daleko silnější pocity z máji, než od Krišny. No. Then we have much more feelings from Maya than from Krishna. When we are here, both are working with us, you know, Když jsme tady, oba s námi pracují. Maya and Krishna. Maya i Krishna. But we have to realize more Krishna than Maya. Ale musíme si uvědomovat víc Krishnu než Maju. It depends on our desire. To záleží na našem přání, It depends on our own greed. na naší vlastní Which touze. we want to. There is Krishna and Maya both. Koho chceme, tam je Krishna i Maya. Whom you will choose. Koho si It vybereme. depends on you. To závisí Depends na on us. tobě, na nás. If we are choosing Maya, so Maya will come to us. Volíme Maju, Maja If k we are nám choosing přijde. Krishna, Krishna will come to us. Pokud si zvolíme Krishnu, Krishna přijde. A co když Mája chodí silněji než Krišna? And what happens if Maya can more strongly than Krishna? Desire will come, but when Touha your mind will přijde feel, that spark will appear. a když tvoje mysl No. uvidí, že ta jiskra We se need actually objeví, one spark in our heart. potřebujeme jiskru v našem srdci. In the darkness, when V we'll get that temnotě. spark, Když máme tu jiskru, then all the influence of Maya will go. všechen ten vliv Maji zmizí. So that's why we want to get that spark always in our To heart. proč That's why chceme we are mít chanting tuhle Mahamantra. jiskru vždycky ve svém srdci a to je proč zpíváme Mahamantra. By Mahamantra we can protect ourselves from that Mahamantrou Maya. nás můžeme ochránit před tím vlivem Maji. If that Japamala is there,
Pokud je tam japa in your neck, in na your tvém hand. krku nebo v tvé ruce, So you must know you are protected from Maya. musíš vědět, You že are jsi protected by Krishna. ochránil před Májou Krišnou. And then Maya also will in favorable mood for you. A potom Mája bude v dobrém rozpoložení If vůči you can keep tobě. your consciousness with Krishna, Pokud máš dobré then vědomí s Maya Krišnou, also will help you to develop your Krishna bhakti. Mája ti taky pomůže rozvinout tvoji Krišna bhakti. A můžu prosit Máju, aby mě už nechala být a nedával mi myšlenky a aby mě vzal do svých rukou Krishna? Můžu to? Can I pray to Maya to don't give me this Yes, you can thoughts pray. and Yes, you can pray. Maya is also Můžeš- Krishna Shakti. můžeš se k ní taky modlit? Ona je taky And Krišna Maharshi Shakti. Vedavyas, he realized that. Maharishi That's it. Vedavyas si to uvědomil. Bhakti yoge namanashi shamyak pranite mali apashyat purusham purnam mayancha dadapasrayam jaya sammahita jivo atmanam trigunatmakam paropi manute nartham tat kratancha vipadyate. Maharshi Vedavyas in his meditation, Maharishi saw Vedavyas ve that své meditaci viděl, both Jiva and Maya, Jiva both are in the i center Maya of Krishna. jsou ve středu Krišny. Já poznám, když mluví Mája ke mně. I can see when Maya is speaking with me. Yes, if you pray to her, A pokud se k ní budeš Then- modlit, yes, you can pray to her that you can take me to Krishna. I want to go to můžeš se Krishna. k ní modlit, aby tě vzala, přiblížila ke Krišnu. So she will free. Maya parityo bhimukhecha vilajjamana. If your mind goes to Krishna, Pokud so tvoje Maya will be mysl very se bude soustředit na shy to Krišnu, you. Maya Oh, I gave so many problems. He's actually bude Krishna se stydět, devotee. já ti dala tolik problémů. Ona je schovívavá potom kodaní. Vzdoroval jste někdy svému duchovnímu učiteli? Měl jste někdy pocit, že nechcete něco udělat přesně podle něho? Have you once feeling against your master, your guru? What? Like feeling of, jak se říká vzdor? You also Some resistance or rebellion against your guru. Repeat. If you have one time feeling that you don't want to do things like your guru tells you. instruction. Oh, Right. it's never came in my heart. To se nestalo ve srdci. Because from the beginning, Od začátku it was just like a normal way it's go. to bylo všechno, šlo to normálně, hladce. Každý se... Everybody's different. Yes, that's true. Baba, sorry, again one question, já budu mluvit česky, jo, abys to přeložil správně. Jestli můžu mít I have one prosím. question. Včera jsem říkal, že vlastně jenom Krishna nedělá chybu, ale také i Satan nedělá chybu. Yesterday you told that Krishna don't make mistakes, but you told Satan also don't make mistakes. Yes. A jestli bys byl tak moc laskavý a řekl nám vlastně, kdo představuje energii toho Satana, protože včera jsme měli diskuzi s oddanými. Can you tell us who is representing this kind of energy as of Satan? Because yesterday they had discussion with devotees. A jeden oddaný řekl, to je nějaký manager Jamadutu. One devotee was thinking is manager of Yamadutas. Někdo řekl, že je to Kali. Another thing that it's A Kali. někdo, že je to zase Mája. Takže And another thing it's Maya. So if tak you laskavý can a řekl, co to vlastně přesně. clear what it exactly is. Asura Shakti is completely against of Daiva Shakti. Asura Shakti je kompletně proti Deva Shakti. Maya, Shukracharya, Maya Kali Shukracharya, Maharaj. Kali Maharaj, they are all under Krishna. oni jsou všichni pod Krišnou. They are all under Krishna. But if you have that mood of Asura, you have to kill. Pokud máš vlastně tu You have to náladu destroy that. Asury, ty to chceš všechno zničit.
You can turn their mood. Shukracharya, the associates of Shukracharya, Vlastně it's společníci very easy Šukračáry to recognize je who is velmi, taking you from the lotus feet of Krishna to velmi external world. poznáš snadno ty, co tě You odvádějí must od know lotosových they are the noží Krišny associates of Shukracharya. do But externího anyhow you světa. can manage them. To jsou společníci Šukračáry, ale ty jakkoliv můžeš vlastně But Asura will not jak si come to to you zařídit. directly. Ašura, They will appear inside you. on k tobě nepřijde přímo z So vnějšku. that's why On se objeví uvnitř. we have to always take shelter of Mahamantra. That's why I'm saying Proto my se musíme keep uchýlit k that Mahamantře. Janmana always with you. Maybe not in the neck, Čapamalu in the vždycky back. sebou. It's the Ne protection. možná na krku, ale v tašce jako It will ochranu. stop that Asura to enter within inside you. To zastaví to Ašuru, aby šel dovnitř tebe. Otherwise you will get the same problem like Bhim. Pak budeš mít stejný problém jako Bhima. Baba, a když už teda udělá to, že vlastně to Asuru sobě zabiju, už se tam nikdy neobjeví? And when I once kill Ashura in myself, he will not appear anymore. No. Hej. But actually he don't kill him, Krishna kill him through the holy name. Ale ve skutečnosti on ho nezabije, ale Krishna ho zabije svým svatým. Holy name will not kill, it will remove. To nezabije, Holy on se name jen, will stop on jen that odejde. Asura to enter. Zastaví ho, aby vstoupil do tebe. Harinam is so powerful. Harinam je It velmi can mocný. stop your prarabdha also. Může zastavit i tvého A very beautiful story in rána. Gauriya Je Vaishnava krásný, Jivani. když on to řekne. Gauriya One Siddha Mahatma, I forgot his Jivani name. je hezký příběh. So one day he was doing his bhajan. Jednou on dělal svůj bhajan, He lives in a forest with žil a small v lese, v malém kutyru and he made a very nice garden. a měl krásnou zahradu, udělal. So one day A jeden den he was chanting Mahamantra. zpíval Mahamantru So that time he smelled something's very bad. a pak It's najednou very stinky. cítil něco špatného, jako by se kazilo, hnilovného. He was looking everywhere, Koukal but there se. was nothing. Kde to je, ale tam nic nebylo. So after some time, Po nějaké he době felt that somebody is there in front of him, cítil, že někdo je and před ním from him that smell is coming. a přichází ten zápach od něj. So he asked, A on se who you zeptal, are kdo ty jsi and why you are here. a proč jsi tady? Then there was one lady, invisible. A to byla jedna neviditelná Actually, žena. that was one disease, chickenpox. Nemoc, ty neštovice. She was the demigod of chickenpox, Ona byla polobohyně neštovic. and that bad breath, bad smell was A coming from her. od ní přicházel ten zápach. So she answered, "I'm the Ona odpověděla, demigod of chickenpox. So Yes. why you are here? já jsem Because you have one neví- prarabdha. neštovic. You must Protože accept me. Okay, no problem. You can enter in my ty body." máš vlastně být nemocný, tak mě akceptuj. A Then on she answered, "Yes, I tried, vstoupil but mého I těla. couldn't." And Já jsem enter. zkoušela, ale já jsem nemohla Why? vstoupit. Proč? Because always you are chanting Mahamantra. Protože ty vždycky zpíváš Mahamantru. Okay, during my sleeping we can enter. Tak až budu spát, tak můžeš vstoupit. No, maybe you are sleeping, but your tongue is always chanting. Možná ty spíš, ale tvůj jazyk vždycky zpívá. So that is why I couldn't enter in your Já body. nemůžu vstoupit do tvého těla. But anyhow, you have to accept me. Okay. A nějakým způsobem musíš And přijmout. Siddha Mahatma, he holds A Siddha his tongue Mahatma by his hand. držel rukou svůj jazyk And that time, that disease entered. a potom ta nemoc vstoupila do něj. But it was only for some moments. When he just free his tongue A to and bylo jen na tongue, chvilku. A když again to started zase that uvolnil a chanting začal Mahamantra. zpívat, then again disappeared. potom zmizela. So if you have that shield of Mahamantra with you, Pokud máme sebou No one štít can go Mahamantry, inside. nikdo nemůže jít dovnitř. Maybe. It doesn't matter if it is your prarabdha karma or result. Nezáleží na Whatever tom, there. jestli máš na to nějaké Mahamantra příčiny k will tomu, stop aby se... anything.
něco stalo, Mahamantra může zastavit všechno. So keep that japamala always with you. Tak měj sebou vždycky japamalu. Budu se zeptat, všechny duše v hmotném světě jsou tady? All souls in this material world are here. Jsou tady kvůli závisti Krišnovi? Are here because they are jealous of Krishna? No, not everyone is jealous of Krishna. No, ne všichni jsou závistiví vůči Krishnovi. To znamená, že jsou tady některé duše, které si to vybrali, protože chtěli prožít život, jako prožívat život bez něho, bez jeho vlivu, bez vědomí, že on je. There are souls there who choose to live here because they want to live without consciousness of Sri Krishna. That's a good question. But first, I'll answer your first question. Nejdřív odpovím ještě. Jealous about Krishna. Kdo je závistivý vůči If you have jealous about somebody, that means you know that person very well. Závistivý a znáš tu osobu dobře. That's why you feel that jealous. To je proč vlastně se... If I know your qualities, that you are better than me, so then I feel jealous about you. ke Krishnovi, že nemůžeš být žárlivý k někomu. So if I have jealous about you, that means I know you very well. Musím znát So někoho, na koho chci jealous, žárlit, musím znát velmi dobře. who are jealous about Krishna, that means they know Krishna Tak já jsem to blbě very well. He was not meaning jealous, but envy. Maybe. Envy, jealous, same category, same family. On to pochopil, že to je něco v tom stylu. No. If you are envious for someone, that means you know that person very well. Někoho jsme závistiví, to znamená, že ho známe velmi dobře. So if somebody know Krishna very well, Když zná někdo Krishnu velmi they will not dobře, get that envious mood about Krishna. nemají tady tu závistivou And náladu that ke they will Krishnovi. completely opposite. They will fight with Krishna, the asura, Oni jsou buď or they will love asurové Krishna. démoni, nebo milují Krishnu. Buď s ním bojují, nebo ho milují, ti, kdo ho znají. Protože když se chceme vrátit ke Krišnovi, tak musíme přijmout, že jsme jeho služebníci. When we when we want to come back to Krishna, we have to accept that we are servants, his Yes. servants. It depends on your mood. To záleží Which attraction na tvé you náladě, got about Krishna in your jakou heart. přitažlivost máš ke Krishnovi. It's not only the servantal mood. Není to jenom friendly mood. služebnická nálada, also může to být parental i mood. přátelský způsob nebo mateřský. Můžu být služebník i v mileneckém principu. I can be servant in lovers principle. Yes. That's the mood of Manjari. To je přesně ta nálada manžári. They have love and at the same time they are servant. Oni ho milují, zároveň jsou služebnicemi. Pokud by byl s Shiksha-guruem neustále v kontaktu a žil s ním, jako jste žil vy, If I would be with my Shiksha guru, říkal si Shiksha-guru. Shiksha, on říkal Shiksha guru. If I'm always with Shiksha guru, living and in contact with him, a dodržoval bych veškerý předepsané zásady, které and jsou if I follow all the rules, půst na Ekadáši bez vody a all the fasting on Ekadashi without water, pokud bych jedl pouze prasadám. and if I eat only prasadam, A modlil se ke Krišnovi, aby mi pomohl and pray to Krishna to help me překročit moje hmotné nedostatky to pass my material imperfections. a přesto se mi stávalo, že ke svému And still will happen that Shiksha-guruvi mnohdy, když mi něco nakáže, cítím jako vzdor. sometimes I feel rebelled against my Shiksha guru when he tells me something to do. A nedokážu to v té chvíli zastavit. And I cannot stop it at that moment. Posléze se zase modlím ke Krišnovi, aby mi příště pomohl. Then I pray to Krishna again to help me next time. A může to teda roky. And it can last years. Musím pokračovat dál, nic si nezbývá.
I have to follow, nothing else matters, nothing else will help. What you have got today? Co si Just získal follow this. dneska? To máš následovat. Tak to následuj. It's enough for you, I think. Jo, to je pro tebe Dostatek. dostatečný. So, today's Guru Tatwa Katha is ending now. Takže teď Haribo. končí Guru. Sometimes about the Vamana Deva, because it's today. Yes, today is What's that? Vamana Dwadashi. Vamana Appearance Dwadashi. day of Shortly, Vamana. just about this Vamana Deva. Today is also Vamana Dwadashi. Dneska je Appearance Vamana day of Dwadashi. Vamana Dwadashi. It was a very nice story of Vamana Deva. Je krásný příběh o Vamana We Devovi. know Bali Maharaj. Známe Bali Maharáče. She was the grandson of Prahlad. On byl prasin Prahláda. So Prahlad Asi was a very pure devotee of Nrsimhadev. So because of him, Bali Maharaj, he also got that consciousness. A díky němu i ten Bali Maharáč měl velmi dobré He was a vědomí. great warrior, but Byl at to the velký same time, válečník, ale ve stejné době he had some spiritual mind. měl spirituální mysl. Some attraction was there, but hidden. Byla tam ta přitažlivost, ale skrytá. So that time it was a treaty between demigods and V té Asuras. době válčili démoni s polobohy. that they will not fight. Oni neválčili? They will not fight to each other. Jo, že byl mír. Že chvilku So, neválčili. No, where Asura are, příměří, no. they'll keep their happiness with Patal Loka, Oni Ašurové získali to štěstí, že dostali tu Pataloku and Devatas they will stay in Swarga Loka. a polobozy byli ve Svargaloze, ty Asuras will not démové, attack anymore. a Ašurové na ně neútočili. But Shukracharya, Ale Sukaračárya, the Gurudev of Asuras, Gurudeva Asuru, he wanted to see his disciple Bali Maharaj on chtěl vidět svého žáka Bali Maharáče on the throne of Swarga Loka. na as trůně Devaraja. Svardaloky jako Devu. So he found a different way On našel to jiný do this způsob, without any fighting. jak to udělat bez bojů. That is one karmic result. Je tam jistý karmický výsledek. If somebody performed Pokud někdo vykoná continuous 100 Ashwamedh yajna, 100 Ashvamed jageň, then she will become the king of Swargaloka. že se stane králem Svargaloky. Devatas, they are very happy, Deva to je very relaxed. velmi spokojení, Asuras- relaxovaní. They will not attack because that is Ašurové tricky. neútočili. So Shukracharya, he started Tak by Sukračarya Bali Maharaj začal s Bali that Maharážem Ashwamedha yajna. Ashvamedo jagňu, To je oběť koně. Jo. oběť koní. And one after one, A he jednou just completed 99. po druhém dokončili 99 obětí. Then Devarsinarad, A potom Devaršinara he gave this news to the Devatas. řekl tyhle novinky devatům, co se Mainly děje. to Devaraj Indra. Nejdřív Devarajovi Indrovi. Bali Maharaj already Víš- completed 99 Víš, že Bali Ashvamed Maharáč už yajna. dokončil 99 and Ashvamed now jageň they are organizing for 100. a teď už se připravují na 100. And if he completed A that pokud to 100 vydělá, yajna, he will become next Indra. on bude You will příštím lose your chair. Indrou, ty přijdeš o své křeslo. It was a big problem. To byl velký problém Devatas. pro polobohy. So they went to Brahma, Oni šli za Brahmu and for every time Brahma he prayed to Bhagavan. a jako vždy Brahma se začal modlit k Bhagavanovi. But this time,
for Bhagavan also was a big problem. Tentokrát to byl velký problém i pro Bhagavána, Because Bhagavan promised to Prahlad Maharaj, protože Bhagavan slíbil Prahladu I'll Maharáči, never kill your descendants. že nikdy nezabije jeho potomky. So what he'll do? Co bude dělat? He cannot kill like Hiranyakashipu, Hiranyaksha, Nemůže like all zabít jako other asuras. Hiranyakashipu a jiné asury. Okay, I'll do this, I'll solve this problem in another way. A rozhodl se vyřešit tento problém jiným způsobem. So he appeared On se zjevil as Bhamanadeva, a Yeah. dwarf person. Vamanadeva jako takový trpasličí člověk. And his father was that means his father was, no, as a Brahmin, yes, he born there, On se narodil jako in a Brahman Brahman, family. v brahmanské rodině. And after some time, A po nějaké there is době their Brahman thread ceremony, his father. on mu udělal tu brahmanskou ceremonii, ten rituál. And he got that duty A to měl perform his yajna. povinnost taky vykonávat svou jagnu. So then, Vamandev, he Vamanadev went to Bali Maharaj šel za Bali Maharajem, because he is the king. protože on je král. He asked to Bali Maharaj, Zeptal se Bali Maharaje, okay, I am here in front of you já jsem tady před tebou and I want a já 3 chci steps of land for my 3 yajna. 3 kroky země, abych tam mohl vykonat svoji jagnu. Only 3 steps. Bali Maharaj Jenom said, 3 kroky. A Bali Maharaj řekl, maybe you are very full. ty jsi hloupý, You can ask so many Možná. things from me. můžeš ode mě získat tolik věcí. I can give you whatever you want. No Můžu ti dát problem. cokoliv chceš, není problém. Vamandev said, no, I want only that 3 steps of A land. Vamana řekne, já chci jenom 3 kroky Sukracharya, země. his guru was Sukracharya, there. jeho guru tam byl. It was the sankalpa for this 100 Ashwamedh yajna Byla to that sankalpa pro before he will start that yajna, před s tou he will please or yajnou. satisfy all the brahmanas who will Jo, come to him, bylo řečeno, že musí vyhovět všem brahmanům, co za ním přijdou, all the beggars aby ta who will jagna come to him. poslední dopadla dobře. If Všichni all of žebráci, They're satisfied, pokud všichni then jsou he can start spokojení, his může yajna. začít se svou jagnou. So when Vamandev came, so he promised, okay, I'll give you 3. Když tam 3 step Vamana land. řekl, já ti dám 3 kroky země. Sukracharya, he was Sukracharya there. tam byl. He recognized On poznal. and he reminded, oh Bali, don't do this. A on řekl, Bali mu, nedělej to. Because by these 3 steps he will acquire everything. Těmi 3 kroky on tě připraví o všechno. But I promised. Ale já jsem mu to slíbil. So Bhagavan said, okay, if you want to give me, then you have to do sankalpa. Pokud mi to chceš dát, musíš udělat sankalpu. Then Vamandev, he wanted to put water on the Vamana hand because sankalpa must be with holy water. na sankalpu potřebuje But vodu s Sukracharya olejem. wanted to stop that. Sukracharya to chtěl přerušit ten slib And he just blocked the nose of that vessel. a zablokoval ten And Bhagavan, he tu put one nádobu. straw inside of that vessel. Oh, maybe some mud is there, so Ah. I'm cleaning. On tam dal nějaký And that straw hit Slámu. the eyes of Sukracharya. slámu, kterou tam strčil a Sukracharya vypíchl Sukracharya oko. yelled and come out. Oh, you Sukracharya know I am there. vylezl Then a říkal, also you hit my eyes. ty víš, že já tam jsem a ty jsi mě ještě So that is my Do challenge oka. to you. ublížil jsi mi na oku. That To je in Kali Yuga, moje výzva. how you just hit my eyes Když v Kaliuze ty si jedno moje oko and zranil make me blind, a oslepil si mě, I will also do the same with Kali Jivas. já udělám to stejný s Kalidžívama. I'll destroy their sight of Yeah. good vision. Já zničím jejich dobrou vizi. Because by these 2 eyes, Dvěmi we are oči watching 2 things. koukáme na 2 věci. One eye is for good vision,
Jedno oko má dobrou vizi and one eye is for everything. a druhým okem všechno. So Sukracharya, he just stopped that good vision eyes. On zrušil to oko té dobré vize. So then Sukracharya said again, he reminded Bali Maharaj, A on znovu připomněl Don't do Šukracharya that. Bali Maharájovi, nedělej to. but he promised Bali Maharaj, Ale on už to slíbil Bali Maharaj. and he did sankalpa. A Now slíbil you mu to can take anywhere oficiálně. from my kingdom, you can take anywhere. Kdekoliv v mém království, Then Vamandev, he start to increase his body. on najednou začal zvětšovat své tělo. It was so big, by 1 feet he acquired all the land of Byl tak velký, world, že earth. celou zemi překročil jedním krokem. By 1 feet he acquired all the skies up. Druhým krokem všechny nebesa. Then everything was acquired by him. Všechno získal. Then he asked to Bali Maharaj, now Bali Maharaj, where you will give me the third step. kam mám jít tím třetím By krokem. 2 step I acquired everything. Už 2 kroky já jsem získal všechno. So that means you just broke your sankalpa. Ty jsi porušil No, tvůj no. slib. No It řekne, is not possible. I To není promised možné. I'll never break my sankalpa. já jsem slíbil, že So why you nikdy give? vždycky splním své sliby. You can step on my head. A on řekl, ty si stoupni na moji hlavu, So I am offering myself to you. tak ti nabízím sebe. So Vamandev, he was so pleased. A Bali Vamandev Maharaj. byl tak potěšen Bali Maharajem. I accept everything and you also. Přijímám vše Always a I tebe will taky. Budu vždycky But now- od tebe. You have to go there in Atala Loka. Ty musíš teď jít ale na Atalaloku. Then Vamandev, he pushed Bali Maharaj by his feet to Atala Loka. It is just On ho šoupnul Earth. pod Atalaloku, co je hnedka pod because zemí. it's Bhulaka and the down planet is Bhulaka. Atala Loka. Velká nejnižší planeta je I'll be Atalaloka. always there with you and your grandfather also will be there. Já tam budu vždycky s tebou a tvůj Prahlad. praděda Prahlad také. Then, since that time Bali Maharaj is worshipping Vamandev. A od té doby Bali Maharaj So uctívá it was the Vamanadeva. story To je ta of historie Vamandev. Today is o that Vamanadevovi. day he Dneska appeared. je ten den, It's kdy Vamandev. Vamandev Bhagwan ki Jai. jai. Shila Gurudeva ki.